Ahoj, vítám vás u dalšího dílu ze série Svou cestou. Dneska tu mám Janu Kubíčkovou. Jana je mně velmi blízký člověk, aspoň tím, co sdílí na sociálních sítích, protože osobně se neznáme, ale znám její práci a přijde mi naprosto skvělá a hrozně důležitá, protože Jana je psycholožka a věnuje se práci vlastně s emocema, věnuje se tomu, jak žít vlastně ten respekt s dětma, jak s nima, jak zpracovávat ty svoje vlastní emoce a traumata z dětství vlastně, abychom dokázali s dětma žít tak, jak si to asi přejem všichni, kdo sledujem tenhle kanál a kdo si myslíme, že děti jsou taky lidi. Ahoj Jani, prosím tě, představíš se ještě víc. Ahoj Zdení. Moc děkuji za pozvání. Jsem, jak říkáš, psycholožkou. Několik let jsem se věnovala výzkumu traumatu v rodinách, jeho přenosu mezi generacemi. Věnovala jsem se taky celostní medicíně a posledních 5 let jsem asi ze všeho nejvíc s mámou. Mám 2 malé děti ve věku 3 a 5 let a vnímám, že jako nepřijde den, aby mi to rodičovství nepřineslo nějakou odpověď na otázku, kterými jsem se zabývala i předtím. A takovou tou asi největší vždy bylo, co je vlastně na počátku toho každého rodinného příběhu, kde nacházíme všechny ty emoční bolesti, kde je to vzájemné zraňování, kde je násilí, závislosti, psychosomatická onemocnění. A za mě to, kde jsme se vždycky dopracovali, tak jsou vždy ty nejranější emoční potřeby dětí. Způsob, jak na ty potřeby odpovídáme, jo, jak zacházíme s jejich sebehodnotou během prvních let života a jakou míru svobody jsme dětem schopni dát během jejich vývoje. Takže to je důvod, proč jsem pak i přešla od nemocí k emocím, protože jsem chtěla začít hledat to, co tu rodinu posiluje, místo toho, co ji vlastně škodí a jako pátrat, kdo za co může. Takže spíš se zaměřovat na ty zdroje toho, jak to tedy jako dělat dobře. A založila jsem tento rok i projekt Tisíc tváří radosti, který učí nebo se věnuje emočnímu vzdělávání a dětí, ale zejména rodičů, učitelů, a který učí, jak tedy ty emoce, a jak jim lépe rozumět a jak je prožívat, vyjadřovat laskavěji, vědoměji, tak aby prostě ty emoce nebyly něco, co nám stojí v cestě vzájemně, jo? Co brání dětem, co brání jejich emočnímu vývoji a nebo celkovému vývoji a co vytváří zbytečná traumata. Takže tolik za mě, jak jsem se dostala k emocím. A hodně to souvisí jaksi i s tématem, který teď ke mně jako přichází, nebo který vnímám jako nejvíce naléhavý a který se prolíná spoustou příběhů, které teď ke mně přichází. A to je vlastně to téma svobody v rodičovství. Ale nenutně její definice, co to znamená chovat se k dětem s respektem, s úctou, protože si myslím, že jsme se hodně posunuli a hodně rodičů to dnes už ví, třeba i díky práci, kterou děláš ty nebo já, ale jak to dokázat opravdu žít v každodenním životě, jo? Jak si to rodičovství uspořádat, co v něm dělat, co v něm nedělat, abychom na konci toho dne, kdy to dítě je v emoci, jo, dokázali zareagovat jinak. Jo, dokázali zareagovat lépe, jo, protože když tomu rodičovi dojdou zdroje a na konci toho dne opravdu tam je jenom ta únava a to prázdno a chybí radost, smysluplnost, jo, kontakt se sebou, tak pro ten mozek, protože emoční reakce je zautomatizovaná reakce tom mozku, určitá neuronová jako dráha, tak ten mozek nemá možnost zareagovat jinak, protože je ve stavu ohrožení, je ve stavu stresu, je ve stavu nedostatku a není možné reagovat jinak. Jo? Ten rodič opravdu na konci dne, i když přes den lajkuje naše jako posty na Instagramu, večer prostě nebude chtít nic jiného, než aby to dítě konečně uslo, jo? Aby stichlo, aby jako si dohrálo, aby se jako obléklo.
to je to, co bude chtít, protože ten mozek jako chce přežít. Jo. Takže za mě jediná cesta je předcházet těmto stavům. Jo. Žít to rodičovství nějak, doplňovat si ty zdroje dřív, než dojdou. Jo. A nestrácet kontakt se sebou. Během celého rodičovství, jo, jak si mít ten kompas nastavený správně už od začátku, aby nás to nevedlo nikam, kam se nechceme ani vůbec dostat, jo, kde nic neroste, kde není nikomu dobře a chtít se v tom rodičovství rozvíjet, protože to, co děláš ty nebo já, má význam jenom do té míry, do jaké ten rodič se vůbec jako chce nad sebou zamyslet a zastavit, jinak to význam nemá. Mm-hmm. Jo? Jestli bude nebo jestli bude ty vzorce jenom opakovat a bude věřit, že to dítě prostě se opravdu sklidní, když ho pošlu do toho pokoje. Jo? Nebo jako, že si jako zaslouží dostat na zadek. Jo? Nebo že si v té škole zvykne, když je tam jako hluboce nešťastné, protože my jsme si zvykli. Jo? Jestli bude prostě tu kyslíkovou masku doslova nasazovat prvně sobě v tom rodičovství, protože bude chtít přežít a pak to dítě vychovávat, jo, jak nám to říkají v tom letadle. Mm-hmm. Nebo bude tu masku nasazovat dítěti, nebo najde nějaký třetí způsob, aby se v té rodině nedusil nikdo, jo, aby jako ty masky vůbec nebyly potřeba. A za mě je to právě cesta svobody, cesta emoční svobody. Jo, a takže si myslím, že je hodně důležité mluvit o tom, jak si k ní v tom rodičovství dopracovávat, a protože je to dlouhodobý proces. Jo. To není něco, na co je možné dostat jako návod a dnes večer to jako udělám. Není to možné. Je to makička, je to ano. Něco, jo, to rodičovství jako není prostě koníček, který tak nějak jako prostě nějak to dopadne, jo. Jako je potřebné na tom jako pracovat, ne? Jako taky se to neděje jen tak. Ano. Takže je potřebné na tom pracovat dlouhodobě. Já se právě taky velmi často setkávám s tím, že mi píšou nešťastní lidi, že vlastně mají pocit, že já jsem jako v tom dokonalá, když vlastně něco takového říkám a píšu a mluvím o tom, ale tak to samozřejmě není, jako ten boj je to asi, nebo boj. Ne boj, ale cesta a velká práce na sobě je to asi i pro mě, nebo určitě pro mě, možná i pro tebe. Vlastně pro všechny, protože jsme nevyrůstali nikdo asi v dokonalým ideálním prostředí, který by nám umožnilo vyrůst bez traumat a bez nějakých bolestí a zranění. Takže je hrozně důležitý se vlastně podporovat v tom navzájem, což je vlastně super, že nám technologie umožňují být v kontaktu se spoustou jiných lidí, kteří to mají podobně. Ale je pravda přesně, že se na mě obrací často maminky, které jsou zoufalí a chtěli by ten návod, který právě, kdy se to stane jako ze dne na den. My jsme hrozně netrpěliví a chtěli bychom všecko hned, já tomu rozumím. Ale je asi důležitý říct, že to právě tak není, že to je cesta velký práce na sobě, ale ty odměny jsou vlastně tak velký a tak skvělý potom v tom vztahu s dětma a vlastně ve všech vztazích, protože to, co odpracujeme na těch vztazích s těma dětma, se potom promítá i do těch vztahů s úplně každým a sama ze sebou. Aspoň já to takhle vnímám. A co teda konkrétně, jak přistupovat k tomu rodičovství, aby právě nám to šlo, aby jsme nebyli takhle vyčerpaní z toho, aby jsme se posouvali? Za mě asi takovým prvním krokem, který vnímám jako nejdůležitější, je snažit se to rodičovství si nejvíce zjednodušit. Pro mě je svoboda jako synonymem pro jednoduchost do velké míry. Jo, to rodičovství je energeticky velmi jako zapeklitá záležitost. Jo? A to, jak jsme v něm spokojení, opravdu hodně záleží na tom, jak si nastavíme prostě příjem a výdej energie. Jo? Jestli dokážeme se zamyslet nad tím, jestli ty děti nepřesycujeme v oblastech, kde vůbec nemají žádnou potřebu. Jo? Jestli neděláme věci, které je opravdu nějak jako nerozvíjí, nic jim nedávají a děláme je jenom třeba ze strachu, že jako přece musím něco dělat s tím kojencem, jako aspoň jednou týdně, jako musíme někam chodit, jo? Nebo protože to dělá sousedka s dítětem, nebo to řekla babička. Jo? Takže jestli je to opravdu, jestli nejde vypustit z toho rodičovství věci, které nám berou hodně té energie a nikomu vlastně nic nedávají.
a naopak zaplní to věcmi, které nám tu energii budou jako dodávat. Takže za mě je to hodně o tom zjednodušovat a doplňovat si energii dřív, než dojde. Jo? A dřív, než už nedokážeme reagovat jinak, než před nasraně, neustále jako vyčerpaně, mrzutě. Nedovolit to zajít až tak daleko. Protože v tom vývoji nutně budou období, které jsou prostě náročné. Jo? Když to dítě kojí 10krát za noc, to jako nejde okecat. Prostě je to náročné období, ale ono není náročné proto, že by to bylo náročné samo o sobě. Ale věřím tomu, že je to náročné proto, že to vyhodnocujeme jako náročné v důsledku všech tlaků, které v dané chvíli vnímáme. A protože jsme si taky nedoplnili tu energii jinde, jinak, já věřím tomu, že prostě to rodičovství je stejně dokonalý vývojový program, jak i program toho dítěte. Jo, že ty dva programy, starat se o dítě a vývoj dítěte, se vyvíjely vlastně společně. Jo. To jsou dva dokonalé evoluční programy, které jsou vymyšleny na to, aby se vzájemně jako doplňovaly, aby byly v souladu. Jo, nejsou vymyšlený, aby jako se vzájemně vyčerpávali. Jo? To dítě není žádné jako monstrum, které nás chce jako vysát, jo? Které hledá každou skulinku, jak nám škodit. Takže já si myslím, že to starat se o dítě, až na výjimky samozřejmě, kdy třeba to dítě je nemocné, jo? A jiné věci, které prostě jsou objektivně náročné, tak až na tyto výjimky starat se o dítě nemá být věcí, která je nezvládnutelná, nesnesitelně těžká, vyčerpávající. A když taková je, tak je to proto, že to tak vyhodnocujeme. Jo? Že si tu energii nedoplňujeme z jiných zdrojů. Mm-hmm. Z mých zkušeností, promiň, že ti do toho skáču, je ještě další věc, ta, že my vlastně mnohdy to chování dítěte zapříčinujeme. Že jo? Já si velmi často všímám, že čím víc já jsem nervózní, čím víc tlaku cítím v sobě, čím víc nějaký nepohody mám v sobě, tím víc v nepohodě je prostě to dítě, to je naprosto jako zákonitý. Čím víc se ho snažím někam dotlačit, čím víc ho nutím do něčeho, čím víc mu chci zabraňovat v něčem, co ono potřebuje dělat, tím větší protitlak od toho dítěte přichází. A ve chvíli, kdy mě se podaří se fakt jako sklidnit a vlastně nechat ty věci plynout a přestat se fixovat na nějaké očekávání svoje, na nějakou představu, že něco má být nějak, tak tím jednodušší to vlastně je pro všechny, jako v tom rodičovství. A přesně jak jsi říkala, já, když se mě někdo na to ptá, tak já taky vždycky říkám, já bych si to co nejvíc zjednodušila. Odhoďte všechno, co nepotřebujete, ale skutečně je to velmi, velmi těžký pro ty rodiče, protože ty tlaky jsou obrovský a to odpojení od té podstaty, o které jsi mluvila, si myslím, že je velký v naší společnosti právě, protože já vnímám obrovskou průrvu nějakou mezi rodičema a dětma v té emocionální oblasti, což je přesně to, na co ty se zaměřuješ a čeho já teďka taky posledních pár měsíců mám plnou hlavu, protože jsem se právě dostala k těm věcem o dětském traumatu a k pracím prostě lidí, kteří se tím zabývají. A hodně mi to dává smysl, všechno to zapadá do sebe ještě víc než předtím. No, ale jak vlastně si říkala, že doplňovat energii, že jo, předem a myslet vlastně na to, že to může dojít do nějakého stádia, kde už to jako nebude pěkný a kde budu reagovat nějak, jak nechci. Jak to vlastně, jak pracovat na tom, si to uvědomovat postupně, že už to vlastně přichází, že kdy co mám přesně jako dělat, jako v tom schonu, kdy ty maminky jsou opravdu sami třeba s těma dětma, že jo, a ty těch mají třeba i víc po sobě, jo, to je pro mě jako hrozná představa, protože mám ty děti hodně daleko od sebe a vlastně ano, na každý ano. To dítě jsem měla v podstatě hodně jako 7 let, energie. Plus minus, ano, ano, mám vlastně 6 let mezeru a potom 11 let, což je prostě jako když máš v podstatě 3 jedináčky, samozřejmě ty děti tam byly nějak okolo. Ale bylo to asi mnohem jednodušší, než když má někdo ty děti třeba po 2 letech, 2, 3 a teď ty děti mezi sebou ještě mají jako různý konflikty a tak. Takže věřím, že tohle být vlastně v tom kolotoči, si vědomá nějak sama sebe a toho, co se mi děje uvnitř, je často hodně těžký ještě přesně s těma tlakama zvenčí a tak. Tak jak vlastně pracovat na tomhle? Vím, že zase to je cesta jako dlouhá a že to není něco, co si...
Jo, cesta dlouhá, ale dělat to můžeš začít tady a teď. A není to otázka kdy, odpověď je vždy. Jo, jako právě nečekat, jako až budu mít čas něco, jo, nějaký hezký zážitek. Celé to jako postavit jinak, celé to rodičovství jako udělat si příjemně, jako doplňovat si ty příjemné prožitky, cokoliv, co mi pomáhá jako tvořit, odpočinout si, co mi vnáší radost, klid, spokojenost, doplňovat si to neustále, dřív než to potřebuji. Jo? Takže když mi je nejlíp, tak to je chvíle, kdy ještě přidám. Jo? Jako to opravdu to jde přednaplnit, aby když dojde k tomu stresu, k té stresové reakci, aby jako opravdu ten mozek měl jako více možností, jo, aby opravdu v té vyšší, jo, v té kůře mozkové, aby jako zachytil, jo, tu vzpomínku, jo, na tu pohodu, na tu vděčnost, jo, na ten prožitek spokojenosti. A když jako tohle bude zaplněné těmi podněty, tak o mnoho těžší bude vybrat si tu automatickou reakci, nebo o to lehčí bude udělat to jinak. Takže za mě nejde o to najít si čas, toho času tam prostě není, jo. Já mám děti 3 a 5 let, takže je to přesně ta situace, o které jako mluvíš. Tam ten čas navíc není, proto říkám jako najít si prostor, ne čas, jo, najít si prostor. Já věřím, že tohle vše je možné dělat i v rámci toho času, co máme s dětmi, jo. Ty děti opravdu nechtějí a nepotřebují, aby my jsme se točili kolem nich, jo. Jako udělat si ten den, jak ho chci prožít já a přizvat ty děti a oni jako budou nejšťastnější jako na světě, jo, že se jako mohou jako připojit k nám. Takže jako opravdu udělat si tu prioritu toho, aby ten den byl prostě nejvíc hezký, jak jako být může, jo. A ty děti nic víc jako si nepřejí, jenom aby nám bylo dobře, aby nám bylo dobře s nimi, jo, protože pak se cítí jako důležité. Ale jak jsi ještě říkala o tom jako protitlaku, opravdu vyčerpáváme nejen sebe, ale i je. Děti proč reagují tím jako protitlakem? Není proto, že by s námi jako chtěli bojovat. Jo? To je proto, že jako zrcadlí to, co vnímají, že chybí nám. Jo? To není o tom, že to dítě by se ráno zbudilo a těšilo se na to, jak jako bude s námi bojovat a stekat se a kdy už budu mít ten základ steku, nevím, co jako dočkat, jo, to jako není tak, jo, my když jako prudíme a zbytečně opravdu vnášíme jako negativitu do toho rodičovství, protože nám chybí zdroje a kontakt se sebou. To dítě reaguje jako vzdorem nebo protitlakem, protože jenom nám zrcadlí to, čeho my se bojíme, že nemáme dost, jo, co nám v té chvíli chybí. Prostě děti hrozně citlivě vnímají tu necelistvost naši, jo, to, co tam chybí a snaží se to zaplnit jako všemi dostupnými možnostmi. Oni na to samozřejmě nemají vybavení, ale jako najdu způsob a dříve nebo později jim to jako bude chybět, jo, jako zraňuje je to. Ale najdu způsob, jak tu necelistvost doplnit, takže budou nám to zrcadlit, jo, všechno to, co vždy, když tlačíme zbytečně, když tlačíme z vlastní bolesti, z vlastní únavy, z vlastní necelistvosti. No, můžu ti říct zážitek ze včera svůj. Včera bylo celkem hezky, prostě sluníčko. A já potřebuju aspoň jednou za den vypadnout ven. Prostě nebaví mě být celý den doma, že jo? A teď to dítě ale nechce, jo? Astrid jsou 2 roky a 3 měsíce. Nebo nechce, ona jako i chce. Ale teď se jako domluvíme, že pojedeme tady nakrmit pávy prostě do Brandejsa, do zámecký zahrady. A teď teda jako jdeme, no, první oříšek je oblíkání, protože se najednou nechce oblíkat, že jo, najednou prostě běhá a dělá všechno možný, tak nakonec, když se teda oblíkneme, tak zase nechce do autosedačky, takže já tam prostě se různě, půl hodiny se tam různě kojíme, řídíme, děláme nějaké věci a tak. Teď já mám samozřejmě, už jsem se připravila na to, že teda odjíždíme, že jo, mám nějaké očekávání, že je hezky a teď já jsem, cítím v sobě tu nervozitu, jak to si mě ve mně narůstá, že jo, a teď ten vztek, protože za chvilku zapadne sluníčko, už jsou 4 hodiny a než tam dojedem, tak už bude ošklivá, bude zima a teď všechny tyhle ty věci tam jako běží. No, zkrátím to, nakonec jsem to vzdala prostě, ona se jako nechtěla sednout do sedačky, tak jsem si řekla, holt, nepojedem prostě nikam a vrátili jsme se jako domů. Nicméně to pro mě bylo jako, tohle jsou zážitky, které jsou jako hodně náročné a vlastně spousta rodičů může říct, no jo, já bych si jako chtěla udělat ten den jako hezký pro sebe, ale ty děti se mnou nespolupracují na tom. A teď vlastně já se musím jako přizpůsobovat těm dětem, protože já třeba chci jít ven a ono jako nechce jít ven. Co s tím?
A vnímáš, že si o tom mluvila, jako mluvit otevřeně o tom, a co potřebuješ, aby se cítila dobře? Mluvit o tom, co bys ráda teď udělala, že to teď potřebuješ a proč je to pro tebe důležité, a jestli by tě ráda doprovodila. Jo, já bych mluvila o tom, co dnes chci udělat, protože to potřebuji, abych se cítila dobře. A to dítě opravdu, jeho jediný zájem je, aby se cítila dobře. Jo, a začala bych možná dřív, než zapadá slunce, protože vím, že to je dlouhý proces. Jako udělala bych to dřív, udělala bych to třeba kolem toho oběda, a tím už jako zredukuješ to množství toho tlaku, že už jako není moc času to stihnout a už si to neužijeme. Takže jednak bych otevřeně mluvila o tom od rána, jako co dnes chci do toho dne zahrnout. Byla bych šťastná, pomohlo by mi to, protože kdybychom tohle stihli, jo, ráda bych s tebou šla tam a tam a strávila tam nějaký čas. Ty děti opravdu rozumí, jako klidně v roce toho, jako je možné takhle úplně normálně mluvit, jako to opravdu od jako půl roku je možné takhle s dětmi jako mluvit, a oni to jako porozumí. A pak by se snažila k tomu směřovat celý ten den, aby jako to proběhlo prostě dřív. Aby tam nebyl ten časový stres, že už se to jako nestíhá a teď jako musíme do 20 minut se dostat do té autosedačky. Takže jako za mě takhle, mluvit, jako bych mluvila jako s partnerem, jako s blízkým člověkem, jako hele, tohle dnes jako potřebuju, je možné to nějak jako dát, je možné, myslíš, že bychom jako mohli, myslíš, že bys mi mohla pomoct? Jako já tak, jo, já mám takhle jako dvě děti na tohle, dostat je někam a takhle to za nás jako řešíme. Děláme ty výpravy jako spíš přes den dopoledne, abychom někde odpoledne byli. Začít jako dřív a mluvím otevřeně o tom, co potřebuju, tak jak bych mluvila jako se svým nejlepší jako kamarádkou. To je krásný, já s tebou úplně souzním. Jo, a někdy jako se stane, že to dítě třeba má řekne jako, že ne, nechce se mu, tak třeba povídáme o tom, jako, co je to, jako, co by potřebovalo, aby třeba se mu chtělo ven, jo, tak zjistíme, co potřebuje, tak třeba to chvíli jako děláme, to dítě zjistí, že až tak moc zase to jako nepotřebuje, nebo že už jako by stačilo, jo, a hledáme jako způsob, co by se mu jako mohlo líbit venku, a prostě najdeme tam jako společnou jako plochu, kde se jako potkáme v tom, co jako chceme oba. Jo? Najít něco, jako co udělá radost jemu i mně, a najít jako prostě ten společný prostor. Mm-hmm. Ty jsi mluvila, když se vlastně vrátíme ještě k tomu, že pro nás je náročný vlastně zůstat třeba v klidu v těchto těch situacích, že ten mozek skutečně je naprogramovaný, opravdu ty neurologické dráhy jsou propojený, ty neurony jsou nějakým způsobem propojený jako na fyzické úrovni, to není něco, ano, co ano. To se dá normálně zobrazit, že jo, na magnetické rezonanci, prostě ano. Na těchto těch jako věcech. No a skutečně jako fyzicky ten mozek se vyvine tak, v jakém prostředí prostě vyrůstáme. A je potom velmi, velmi těžký vlastně to v dospělosti změnit, to nastavení toho mozku. Je to možný, ale je to velmi těžký. No a ještě bych se vrátila právě k tomu, jak vlastně, že, jak si jako, jak pracovat na tom, aby tohle jsme si jako znova a znova zvědomovali, aby jsme se nenechávali strhnout jako těma emocema, co vlastně konkrétního, co říkala jasně předcházet tomu, plnit ty poháry, aby byly plný, aby vlastně bylo pořád kde brát. Ale co jako v té chvíli přímo jako dělat, kdy třeba tohle nefunguje, nebo kdy vlastně nejsi schopná, nemáš přístup k těm pohárům, třeba právě protože ten mozek funguje nějakým způsobem. On jako bude mít, pokud ten pohár bude úplně opravdu jako přeplněný, nebo bude mít dostatek. Jde jen o to jako energeticky, jako dodávat si třeba odpočinek nebo jako ty klidné chvíle, ale opravdu jde o to, aby ten mozek mohl zvolit jinou tu dráhu, jo, protože když jsme ve stresu, co se udělá je, že se tam opravdu zaktivuje určitá neuronová dráha, jo, kdy se aktivuje ten emoční mozek. A vždycky je to reakce na nějakou minulou zkušenost, která je, jo, kterou jsme zažili. A aby jsme tohle jako přeprogramovali, aby se jako ta dráha přepsala, aby se jako zvolila jiná dráha, aby se jako zapla, tak ten mozek musí mít
musíme ho zásobit jinými podněty. On musí mít v zásobě spíš právě ten jako přední mozek, kůra mozková, musí mít v zásobě ty vyšší emoce. Jo? Musí mít zážitek, vzpomínky na to, že v určitých situacích, které jsou pro nás stresové, má vzpomínku na to, že jsme zažívali klid, spokojenost, vděčnost. Takže zásobovat se právě těmito jako drobnými zkušenostmi, kdy, jak přesně ty jsi řekla, tak jako teď se nám to jako nepovedlo, je to stresová situace, já jsem ohrožená, nenaplnilo se mi něco, co potřebuji. A když ty v té chvíli dokážeš, jako klidně zpětně, ten večer, že se to nepovedlo, dokážeš si to přeformulovat tak, aby si v tom našla něco pozitivního, jo? Tak třeba i určitě na tom je něco, za co jsi jako vděčná, jo? Astrid si jako obhájila to, co prostě potřebuje, přizpůsobili jsme se jako jí, jo? Nebyl tam to, jako najít si něco, jo? Třeba jako doma se pak odehrá něco, co by se neodehrálo, kdybyste byli pryč. Najít si něco pozitivního. A ty, když jako do té jako stresové zkušenosti vložíš nějaké uvědomění si něčeho pozitivního, tak ty vlastně zaplňuješ ten vyšší mozek těmi vyššími jako emocemi a už vlastně je více těch možností, víc těch dráh, jo, propojíš tu emoční reakci toho emočního mozku, tu stresovou reakci s nějakou vyšší pozitivní zkušeností. A bavíme se o tom, že ten mozek příště bude mít více možností se napojit, jo, k něčemu jako jinému, než místo toho jako útoku nebo útěku. Bude, zvolí si prostě jinou dráhu, jo, bude ta reakce klidnější, budeš schopná většího odstupu, přestávky, zastavení, jo, protože ten mozek už řekne jako aha, tak jo, ale minule to vedlo třeba k tomuhle prožitku, jo. Tam někde zatím jako je schopnost smíření, vděčnosti, je možnost klidu, přijetí, někde tam jako je, tam ze všech dráh. Sice jedna tady svítí červeně jako, a takhle jako vždycky reagují a celý život, ale jako třeba by to šlo jako i takhle. Jo? Takže snažit se i zpětně nacházet v těch situacích, vlastně přijímat ty situace tak, jak jsou. Někdy se to v tom rodičovství nepovede, jo, a někdy se to jako povede a je to v pořádku. Já a zase, aby jsme si nepředstavovali, že to se stane skutečně příště, jo, že to myslím si, že to je jako velmi dlouhá cesta a že to jsou malinký krůčky a že vlastně skutečně musíme ty dráhy přepisovat mnohokrát, ale když se člověk ohlídne zpátky, tak si myslím, že aspoň u mě to tak funguje, že potom vidíš, že skutečně reaguješ čím dál tím klidněji v těch situacích a mnohem méně věcí tě vytočí, tak jako předtím. Já právě to včerejší událost nevnímám vlastně vůbec nějak negativně, protože pro mě vlastně už to, že to dokážu nevnímat negativně, vlastně jako nějaký, nevnímat to jako selhání nějaký, tak je určitě jako obrovský posun od toho, co bylo před x lety, že jo, samozřejmě. A právě a těch situací jako mraky za celý den, že jo, s těma dětma, takže těch příležitostí k posunu a k učení a k seberozvoji nám dávají ty děti nepřeberné množství, což je vlastně skvělý. A určitě ti to jako naučilo, určitě máš nápady, jak to příště udělat trošičku jinak, aby to vyšlo. Mm-hmm. Takže to je třeba jako velice pozitivní věc, že kdyby se to třeba opakovalo hned zítra, stejná situace, tak asi jako jednak bys něco třeba zkusila jinak. Jednak bys asi lépe zvládla, kdyby to jako nevyšlo, nebo byla bys jako lépe připravená, že ono zrovna tyhle změny si myslím, že se dějou jako docela rychle. Mm-hmm. To uvědomění opravdu dělá v tom mozku jako divý, opravdu jako zvědomění si těchto věcí. To je něco, co můžeme vnímat jako docela rychle na těch reakcích svých. Jako v podstatě opravdu jako něco i jako ze dne na den, jo, co se týče těchto reakcí. Samozřejmě bude to změna, bude muset to být vědomý proces, nebude to, že automaticky budeme reagovat znovu, jo, automaticky jako bude jako přijetí, ne, ale jo, budeme mít cílu vůbec jako to zkoušet, jo, a to si myslím, za to jako stojí. A hodně s tím souvisí třeba jako za mě i ještě jeden takový krok a to je ukazovat dětem, a to je autenticita, jako ve vztahu k dětem, to, že já jsem jako taky člověk, mám emoce, někdy je nezvládnu, někdy jsem zklamaná, když to nevíde, jak já potřebuju, jo, někdy nemám pravdu, mýlím se, ale umím se omluvit a umím to dítě jako ujistit, že za mé emoce nemůže,
To je jako hodně, hodně za mě důležitý krok. Protože ten mýtus, že rodič musí být ten silný, dokonalý, neomylný, je asi jeden z nejnebezpečnějších mýtů, co si myslím, že existují a které jako vedou k násilí v rodinách, protože ten mýtus jako nejde udržet. Jo? Dříve nebo později tomu rodičovi dojdou síly, někdy udělá chybu a pak jediný způsob, jak ten mýtus udržet, je vzít tu sílu dítěti. Jo, abych jako udržela tu iluzi toho, že já jsem neomylná, tak co udělám? Jako obviním to dítě, že nějakým způsobem za tu situaci může ono, jo, nebo se budu pokoušet jako zaútočit na jeho sebehodnotu, protože moje sebehodnota to neunese. A jo, takže tenhle mýtus si myslím, že je velmi zraňující. Mm-hmm. Z toho pak jsou právě velký traumata, který těm dětem způsobujeme. To je velmi těžký unést jako pro to dítě. Že je hodně důležité mluvit o tom, že ten rodič opravdu nemusí být ten silný a dokonalý a člověk bez emocí v podstatě, nebo který dokonale zvládá své emoce. Naopak dítě, aby se učil vzorem a abychom pro něj nebyli nějakým jako nedostižným superhrdinou, kterého nemůže vůbec jako nikdy ani potkat. Mnohem více ho naučíme, když jako dětem ukážeme svou zranitelnost. To je něco, kde se opravdu rodí jako za mě, opravdový jako respekt. Jo? My jako role rodiče není něco, co jako musí hierarchicky nutně stát jako nad dětmi. Jo? Vždy, jako konec konců je to vlastně tvé, jako filozofie tvé práce. A já si naopak myslím, že je to právě ta autenticita, jako být sám za sebe. To, co dělá rodiče rodičem, není prostě ta pozice. Jo, to dítě jako vždycky bude vědět, že jsem jeho rodič, jo, já to nepotřebuji nějakým způsobem jako obhajovat mocí a silou, jo, a potřebuji být autentická, aby to dítě se mnou mohlo ztotožnit, navázat vztah, rozumět mi, aby mělo pocit, že já rozumím jemu, protože ono vidí, že i já zažívám vztek, i já ho někdy nezvládnu, jo, a učí se, jak to třeba řešit, jo, omluvit se, rozumět tomu, že ten vztek je síla, která nás jako může někdy ovládnout, ale že nám jako nepatří. Jo? Nepatří neznamená, že je naší podstatou, že takový jsme. Takže to dítě se jako může hodně naučit od nás tím, že jsme autentičtí. Mm-hmm. Tím, že žijeme tu svou zranitelnost, že ji ukazujeme, že se nebojíme, že budeme jako špatným rodičem, protože ty emoce prožíváme. Mm-hmm. A teď jsme se krásně dostali právě k těm dětem a k tomu, co prožívají ty naše děti, nejenom s náma, ale třeba v různých institucích. Tím, že já hodně se zabývám i školama a tím, co se děje ve školách a vzděláváním, tak to jsou vlastně místa, kde velmi často ty děti velmi trpí, nejenom z emocionálního hlediska. Nebo nemocnice, že jo? To jsou prostě takové instituce, kde práce s emocema nebo pochopení vlastně toho, že děti jsou taky lidi, velmi často neexistuje vůbec. Tak co s tím? Jako je jediná cesta ty děti do škol teda neposílat, ale do nemocnice občas tomu se jako nevyhneš. Že? A to je taky, to může být zdrojem velikého traumatu, vlastně nějaký zákroky, které třeba zachraňují život nebo zdraví. Za mě je jednou z možných cest. Samozřejmě víme, že to klasické školství opravdu je v rozporu s některými jako aspekty jako zdravého emočního vývoje dětí, ale cestou si myslím není jako nutně udělat dva tábory a posílat nebo neposílat. Můžeme začít tím, že budeme více mluvit o tom, co dětem neprospívá a jak by třeba to šlo změnit. Jo, protože zase na druhou stranu jako existuje hodně škol, hodně jako různých jiných institucí, učitelů, kteří se to jako snaží dělat dobře. Jo, takže si myslím, že je důležité mluvit o tom, co tedy nefunguje, co dětem neprospívá. A pokud o tom budeme mluvit jako s respektem, laskavě, otevřeně, bez agrese, tak si myslím, že vlastně otevřeme komunikaci. A ta škola si myslím, nebo jako ono to nemusí být škola, jako kdo ví, co za prostě skupiny se sformují jako za dalších 10 let, jo, když se podíváme zpátky. Takže možná se jako sformuje opět jako jiný druh jako komunitního setkávání. Ale je důležité mluvit o tom, co je špatně, aby se to mohlo změnit.
Jo, takže místo toho jako opět jako jít tlakem, jo, a říkat ne, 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 v žádném případě neopouštět to dítě, nedávat ho jako do instituce, ale mluvit o tom, jak jinak, jo. Za mě opravdu to klasické školství jako je v rozporu, je v protikladu té samotné jako definici svobody, protože stojí v rozporu s tím, že vlastně dítě v pravém slova smyslu my ho jako nemůžeme nic to dítě učit, jo? Nemůžeme ho rozvíjet, nemůžeme ho vnitřně k něčemu motivovat. Jo? Můžeme mu jenom dát nějaké jako prostředí, aby se učilo, aby se rozvíjelo. Takže to je důležité si říct, jako si myslím, na začátek jakékoliv jako diskuze a pak hledat způsoby, jakým způsobem tedy to učení dětí i třeba v rámci nějaké instituce, svobodných škol, udělat, přizpůsobit tak, aby tam ten element toho vnitřně řízeného učení jako mohl fungovat. Takže více mluvit o tom, jak by to jako tedy šlo, jo, i v případě, že ten rodič nemá možnost dát to dítě, nebo nemá možnost domácího vzdělávání, nebo unschoolingu, nebo cestování a podobně. Takže mluvit o tom, jak tedy jinak by to šlo i v rámci třeba alternativního školství. A pak je tady problém za mě ještě toho, že co tedy s tím dětským vývojem a s tou jako dětskou energií, která jako opravdu se neslučuje s tím jako někde jako být od 6 let. Jo? Dítě, které se přirozeně zdravě vyvíjí, tak má přirozeně přebytek energie, jo? Protože ji potřebuje na růst, na učení se, na to, aby běhalo celý den v lese. Jo? Ten přebytek tam je, to, že to dítě má energie na rozdávání, jo? Jak se říká. Je to proto, že tu energii potřebuje pro ten růst. Jo? Kdyby to dítě mělo energii akorát na to, jako přežít, tak prostě neroste. A škola neví, co s tím přebytkem jako dělat. Jo? Tam jako nemá na to osnovy, tam ten tělocvik jako hodina, třikrát týdně jako nestačí. A, takže jako co s tím, jo? Jak ten přebytek zpracovat? Takže s tím jako je hodně potřebné a důležité pracovat. A jak to dítě přirozeněji vést k tomu, aby tu energii jako dokázalo zpracovávat. A taky, aby bylo jako v pohybu. Dítě jako v mladším školním věku má většinu dne jako běhat, jo? Být v pohybu a mít malé přestávky na klid a učení. Jo? A mluvíme opravdu o malých přestávkách a většinu dne má být v pohybu. A je to kromě jiného, protože ta kontinuální fyzická aktivita pomáhá udržet v rovnováze sympatický a parasympatický nervový systém, který odbourává nadbytečný stres. A je to něco, co je opravdu evolučně vybudováno k dokonalosti. Jo, opravdu ta kontinuální fyzická aktivita, to, že to dítě se zvedne, když potřebuje a jako jde se proběhnout kolem domu nebo jako udělá jako kotrmelec ničeho nic, jako potřebuje mít tuhle možnost, protože si samoreguluje tu hladinu stresu. Jo. Pro dítě je chronický stres tisícnásobně více škodlivý než pro dospělého člověka a my víme, co to dělá s dospělým člověkem. Jo. U dětí o to víc to spouští jako tisíce biochemických procesů, které ani jako opravdu nedokážeme jako nahlédnout, jak moc to ovlivňuje jejich prostě imunitu, spánek, hormonální funkce do budoucna, jo, energetický metabolismus, hladinu cukru a tak dále, miliony jako těchto procesů. A když ten chronický stres se opravdu jako zabudovává do toho vlastně energetického systému dítěte, tak jako neprospívá tak, jak by mohlo. Když to dítě prostě musí sedět od do, jo, když nemůže opravdu se zvednout a udělat, co potřebuje. Jo, takže ono je to opravdu důležité i jako pro tu fyziologii toho dítěte, aby jako ten pohyb mělo, jo, aby mohlo jako svobodně prostě se pohybovat, čistě se bavím jenom o tom, jako moct si dělat, doplnit si to učení jako tou fyzickou aktivitou. Takže opravdu většinu dne být v pohybu je za mě jako něco, co to školství v současné podobě jako naplnit nemůže, jo. Takže to je k tomu. A pak samozřejmě je tady to, že v té škole, ta škola je orientovaná na úspěch a na srovnávání. A tím pádem nemůže zákonitě
posilovat jedinečnost dětí, jo? Když srovnává, nemůžeš podporovat jedinečnost toho dítěte. A taky to není prostředí, ve kterém ty děti by měly prožívat třeba přátelství, jo? Jako mít kamarády. A prožívat to kamarádství má být v čase, který je volný, jo? Kdy ty děti si mohou dělat, co chtějí. A kde není srovnávání, nemůže být jako opravdové přátelství někde, kde se jako ty děti srovnávají navzájem. To prostě je něco, co se vylučuje. Takže místo toho, abychom tvrdili, že to dítě musí do školy, protože potřebuje kolektiv, a místo toho zkusme ve volném čase jako hledat pro ty děti opravdové kamarády, aby mohli s nimi jako běhat v lese a lézt jako po stromech, jo? Někde, kde nebudou za to dostávat jako hodnocení, jo? Jak vysoko vylezou. Takže za mě tohle jsou takové jako věci, které je, o kterých je důležité mluvit. Nenutně jako říct, že škola to má tak a tudy cesta nevede, ale jako třeba najít ještě někde nějaký prostor, jiný způsob, jak tohle všechno třeba zlepšovat, jo, udělat to jako okruček o něco málo jako lépe a hodně škol jako se snaží. To, co vidím, já mám z toho docela jako radost. Jo, my žijeme jako třeba na vesnici, na okraji Prahy a jako školy, které máme kolem sebe, jako se snaží. Jo, jsou tady jako svobodnější školy, snaží se ten program jako otevírat více té svobodě. Otázka je, nakolik i do takové školy dítě patří jako na 90% svého jako bdělého času. Jo, za mě ne. A za mě na takovéhle množství času ne. A je to prostě hodně. Ono opravdu, to dítě, když si vezmeme jeho den, tak v podstatě má ráno možno jako 10-15 minut, aby se nějakým způsobem jako vzpamatovalo a už se jako řeší škola, jo? Cesta do školy, chystání do školy, pak je ta škola, pak jsou ty cesta domů, pak jsou ty úkoly, chystání, jo? Je to opravdu v podstatě 90% jeho jako dne, když je tou jako školou, jo? A ten prostor pro to jednoduše jako být, dělat ty jednoduché věci jako s rodičem, povídat si, mít radost, jo? Chybí. Takže to je pak jako asi další věc, kterou musí každý rodič si zvážit, co jestli je jeho prioritou tohle řešit. To jsou hrozně důležité věci, co se teďka pojmenovala, a myslím si, že takovýmhle způsobem jsem to ještě úplně neslyšela shrnutý, jako děkuju ti za to. To mi přijde, že to je velmi, velmi důležitý všechno, vlastně každá jednotlivost, co si teďka jmenovala. A zkusme ještě se vrátit k té nemocnici, protože to je další vlastně velmi zátěžová věc, může to být, a doufám, že se nám to všem vyhne tak dlouho, jak to půjde, ale nemusí to tak být a je vlastně dobrý být připravený dopředu. A co s tím, jako jak tohle to jako zpracovávat, aby to nezanechalo traumata v dítěti? Určitě bojovat ve všech okolnostech a za to být s dítětem celou dobu. Takže to je první bod. A tím je vyřešené všechno, co vyřešit můžeme. Děti opravdu zvládnou všechno, pokud to mají s kým sdílet, pokud nejsou té zkušenosti sami, pokud tam mají někoho, o koho se mohou opřít. Takže pokud ten rodič je tam s nimi, vše, co to dítě potřebuje, je, abychom tam jako byli s nimi, aby jako mohlo se o někoho jako opřít a rozumět tomu, co se děje. Jo? To, jako co zanechávat trauma, není ta zkušenost nutně. Jo? Pokud tam je ten rodič, kterému, nebo jako ono to ani nemusí být rodič, jako je tam třeba hodná sestřička, jo, které to dítě může jako říct, že má strach, že toho jako, tohodle se bojí, toho jako bylo nepříjemný, jo, že se mu stýská a tak dále, že jako chce jít domů, chce si jít ven hrát. Jo? Pokud může jako vyslovit ty emoce, tak to je přesně to, co jako zabraňuje tomu traumatu, protože trauma je odpojení a nemoc prožít to, co se děje. A jakmile já tam mám někoho, s kým mohu ty zážitky jako sdílet, nebo s kým je sdílím, kdo je zažívá se mnou a kdo mě vidí v té situaci, nejsem sám, tak to dítě to zvládne.
Jo? Trauma je opravdu být v té zkušenosti sám a nemoct prožívat to, co se děje. To odpojení od emocí je trauma. Jo? Takže já si myslím, že cokoliv dítě v nemocnici čeká, jako nemusí nutně zanechat trauma, pokud tam ten rodič bude s ním a bude mít podporu, bude mít vysvětlení, bude mít informace a bude moct mluvit o svých pocitech. Jo, bude moct mluvit o tom, že se bojí, že se zlobí, že je smutné, že se mu stýská, jo, že je zklamané, že jo, se věci dějou jinak. Takže mluvit, možnost mluvit o pocitech a mít tam blízkého člověka. Jo, nebýt v tom sám. A jinak si myslím, já jsem zažila opravdu děti, co zažili téměř vše, co je možné zažít. Opravdu jako těžké životní zkušenosti a opravdu to, co je nejvíc bolestivé, není ta zkušenost. Ty děti tak nějak opravdu dokážou smířit úplně s čímkoliv, pokud to mohou sdílet a zpracovat si. Jo, takže pak je dobré, třeba i když to takhle proběhne, je dobré se k tomu jako vrátit třeba jako později, jo, zpracovat tu zkušenost, jo, k čemu ještě by ses chtěla vrátit, jo, jak bychom to jako vytvořili, namalovali, jo, pojďme si jako zaspívat, zahrát, jo, zpracujeme ještě jako to, co se dělo, jako ještě, jako prostě vyčistit to, vyjádřit, dostat to ze sebe, ale jo, takže není za mě nejtěžší to, co se děje, nebo jako ta zkušenost té nemocnici nemusí být pro to dítě nejtěžší, často ani není. Děti to berou tak, jak jsou, ty děti se jako neřeší to. No, oni nemají linii toho, že jako proč se mi to jako teď děje a já bych teď měl žít jinak. Ne, ty děti jako to opravdu přijmou jako to, co je, když nejsou v tom sami, jo? Když jako je někdo vedle nich a mohou vyjadřovat své pocity. Tady mi přijde fajn zmínit třeba knížku Trauma očima dítěte od Petra Levina, protože tam jsou vyloženě i konkrétní návody, jak s dětma pracovat, abychom tomu vzniku toho traumatu zabránili. A nebo, protože pro nás je strašně těžký kolikrát mluvit o těch vlastních emocích, že jo? Takže je pro nás velmi těžký to jako dávat těm dětem. A ty právě, jak jsem mluvila o tom svým projektu Tisíc tváří radosti, tak děláš ale i nějaké pomůcky, které vlastně rodičům můžou pomoct o těch emocích s dětma mluvit. Je to tak? Ano. Vytvořili jsme, jednak děláme emoční učebnice. Teď bude za týden vycházet knížka právě o vzteku, jak s tím vztekem u dítěte pracovat, jak pracovat s vlastním vztekem. Vyšla knížka před 2 měsíci o strachu a úzkosti, jak zase pracovat s dětskými obavami, úzkostmi, strachmi. A bude pak vycházet před Vánocema právě knížka o smutku, o zklamání, o osamělosti. Takže to jsou takové 3 díly emočních učebnic pro děti, což je takový nový koncept, který u nás vůbec neexistoval. Opravdu to, aby ty děti měly možnost pracovního sešitu, ve kterém jako se řeší jako tyhle věci, jo? Se neřeší jako nějaká grafomotorika a najdí 10 rozdílů, ale jako kde se opravdu pracuje s rozumitelnou formou, s těmi emocemi. Takže to je jako jedna věc. A pak máme emoční kartičky, k tomu samolepky Pexeso, což je jednak pomůcka pro děti, jak s těmi emocemi pracovat, jednak je to takový celostní průvodce, protože jsou tam i karty pro rodiče, jak se na ty emoce ptát, jo, ke každé kartě je sada otázek, jak se na ty emoce u dětí ptát, jak se jim přiblížit, jo, když to dítě je smutné, vzteklé, nebo něco ho trápí, nebo třeba i má radost, je nadšené a ten rodič jako chtěl by se přiblížit tím, jako k tomu dítěti, ale jako neví, jak se ho ptát, takže třeba tam najdou rodiče i otázky, jak se děti ptát, jak se jim přiblížit, když prožívají něco náročného, jo, takové ty jako kroky, jak opravdu tu emoci dítěte jako dokázat přijmout. Co vše dělat, nebo spíše nedělat, protože často jako méně je více, jak dokázat s tím dítětem být a vlastně tu emoci nechtít za něj řešit. Protože to je taková asi hlavní překážka k dětské jako odolnosti, jo? Že máme strach z jejich emocí, máme potřebu
vlastně bráníme kontaktu s jejich vlastní sílou, jo, tím, že jako ty emoce se je snažíme ochránit před jejich emocemi, protože sami máme z nich strach, máme strach z vlastních emocí. Takže jakým způsobem dovolí dětem jako potkávat se s vlastními emocemi, nebát se jich v rodině nebo ve třídě v rámci školy. Takže to je teď taková emoční pomůcka, kterou jsme vytvořili a moc hezky. Jako právě putuje do škol, do školek, tak mám z toho velkou radost, že se o emocích začíná mluvit, že je to něco, co se jako zapojí třeba do ranního kruhu ve třídě, ve školce, doma. Takže těším se z toho, že se to povedlo. To je super, no, kež by se to rozšířilo co nejvíc, protože tam vnímám opravdu obrovský deficit, jak v těch institucích, tak v mnoha vztazích, jako mezi rodiči a dětmi. A hlavně, že no. Právě jenom, že co je na nich asi takové, co je pro mě nejvíc důležité, je, že se ty rodiče, ty děti učí, že ta emoce je něco, co stojí mimo nich. Je to prostě energie nebo síla nebo bytost, kterou je možné ovládat. Že pokud ten rodič to dítě s tou emocí má jako stotožňuje, jo? Jako máme potřebu to dítě hodnotit, jo, stotožňovat ho s tou emocí, že nějaké je velmi těžké s tou emocí cokoliv jako dělat, jo. Mm-hmm. Když mi jako někdo řekne, že jsem jako zlá, že jsem jako sobecká, je velice těžké se snažit vůbec chtít tu emoci nějakým způsobem jako s ní pracovat dál a ty karty právě učí vnímat ty emoce jako sílu, která jako stojí mimo nás a kterou jako je možné naučit se ovládat. Takže pomáhá opravdu jako lépe porozumět té síle těch emocí. Mm-hmm. Super. A na závěr ještě bych se tě ráda zeptala, jak vy vlastně žijete. Chodí děti do školky, nebo ještě do školy ne, že jo, ale ta starší, nebo to starší asi je předškolák, povinnej. Je povinnej, je zapsáný na jako individuálním vzdělávání, tady jako ve státní školce, což mi připomíná, že jako někdy nějaké by mělo být přezkoušení. Ověření ve školce. Ověření. To splníš jenom tím, že tam dojdeš, no, to je, protože často se lidi toho bojí, že vlastně musí to dítě tam nechat samotný, musí něco to dítě předvést, tak nemusí, samozřejmě nikde nemusíme nechávat samotný, dítě nemusí nic předvést, to vlastně splníš jenom tím, že tam dojdeš, že jo, to svoji zákonnou povinnost a ukážeš každopádně, dítě. Ano. Každopádně chodí na dva dny do lesního klubu, máme tady jako takovou jako komunitní jako skupinku 10 dětí, vede je nám velmi blízká osoba, máme ji moc rádi, je to v podstatě taková jako skupinka kamarádů, takže je to takový lesní klubík, takže tam chodí čtvrtek, pátek s tím, že jako tenhle rok tam byl dohromady jako asi 4x, minulý rok jako taky asi 4x, jako teď je to takové jako hodně specifické, poslední rok a půl s těmi školkami, ne školkami. Takže jako chodí takhle, protože se tam těší, je tam jako šťastný, je celý den v lese. Takže chodí takhle a s tím, že vždycky zimu se snažíme někde cestovat během zimy. Byla bych moc ráda, kdyby to takhle jako bylo možné dál, dokud to děti jako s námi baví. Mm-hmm. Takže vždycky takhle v lednu, od ledna do dubna někde jako cestujeme a pro děti je to naprosto nejlepší škola, jaká vůbec může existovat. Takže zatím moc jako do budoucna neplánujeme. Můj syn teda jako opravdu nepřijde minuta, aby jako ho něco nezajímalo. Jo, on je úplný fanatik do toho, jako miluje se učit nové věci, jo, jako opravdu ho všechno zajímá. Já bych opravdu byla nešťastná, kdyby jako tohle se nějakým způsobem jako zastavilo. Jo, takže budu se snažit tohle co nejvíc podporovat, jak to jde. Pokud mu bude v tom pomáhat, jako 2-3 dny někam jako docházet, jo, do právě nějaké jako svobodné školy, tak to klidně jako udělám, pokud budu vidět, že tohle se ztrácí a jako to nadšení jako nějakým způsobem se přebíjí nějakým jako strachem z něčeho, tak to prostě dělat nebudeme a budeme se učit doma. Takže já tohle ještě neplánuju, beru, že máme ještě klidně rok, klidně dva a v klidu uvidět, kam se ten jeho vývoj dcerky jako bude ubírat.
A máme to takové jako svobodně, otevřeně. Sami jsme neplánovali skončit v Čechách. My jsme žili dlouhodobě v Austrálii a vlastně jen kvůli covidu jsme tady jako skončili. Což je fajn, nám je tady dobře, dětem je tady dobře, takže uvidíme, jak to bude dál. Jako stále se neuzavíráme myšlence, že bychom se přemístnili někam jinam, i jako dlouhodoběji, než jenom na ty cesty. Takže to je... Teď to nevypadá vůbec dobře. Mám kamarádku, která tam právě taky žije a taky je teďko tady na pár měsíců a mají hrůzu z toho, jestli se teda vrátit nebo ne. No. Je to tam teď náročné. S tím, že jako bude se Austrálie otevírat, jo, my bychom tam jako hrozně rádi vzali děti, protože jsme tam žili s manželem a je to vlastně náš druhý domov. Ale to právě nebylo možné teď, chvíli ještě nebude, tak uvidíme později, jak se to tam... A kam se chystáte letos v zimě? Jestli to chceš, letos v zimě rozhodujeme se právě mezi Kostarikou, která je naším jako mnoholetým snem. Kromě toho, protože je to právě krajina, kde se setkává hodně rodin, které žijí world schooling a unschooling. Je tam je hodně právě... míst, kde se dá takhle potkat s podobně smýšlejícími rodiči, ale budeme se teď rozhodovat právě i v souvislosti se všemi těmi omezeními a tak dále, ještě zvažujeme Sri Lanku. Takže zase jako druhým opačným směrem. Takže Sri Lanka nebo Kostarika, ale uvidíme, co z toho nakonec se stane. Obě jsou hrozně podobné. My potřebujeme oba jako hory i moře. Máme to tak jako vyvážený. Já spíš ty hory, manžel zase moře, on se potápí. A děti jsou šťastné úplně všude. No, miluju cizí kultury, jako naprosto miluji. Jako každý den se ptají, kdy už někam pojedeme a neví se dočkat. Takže určitě v lednu odlétáme a uvidí se ještě kam. Jasně. Tak jo, no Srí Lanku doporučuju, já jsem tam strávila měsíc a byla úžasná země, no, Lucince bylo 9, myslím, akorát tam nikdy nikdo vůbec nechápal, že nechodí do školy, takže už jsme to pak radši neříkali, protože tam je ten britský systém, že jo, vzdělávání, takže tam a pro ně chodit do školy znamená naděje na lepší život, protože samozřejmě místní to jako jsou chudí, že jo, a vlastně ta škola pro ně představuje nějaký lepší život, no. Takže vůbec nerozuměli tomu, když jsme řekli, že Lucinka nechodí do školy, tak to vůbec nebyli schopní vlastně pochopit. No, ale jinak je to nádhera země, to určitě jo. No a Kostariku neznám, takže díky za tip. No, zvážíme taky. Kostarika je jedna asi poslední země, která ještě má nejvíce národních parků. Jako opravdu 75% je přírodní rezervace v Kostariku. Že pokud někde vidět jako největší koncentraci třeba zvířat, nebo jako i jsou tam nádherné sopky, vodopády, hory, jo, 3000, takže ta příroda je tam opravdu, si myslím, jako jedinečná a dlouho tam plánujeme, tak uvidíme, jestli se to třeba povede za rok, za dva, až ty děti, až to dáme bez nosítka, abychom se... Zatím to bylo s nosítkem, Sri Lanka ještě počítám, taky bude. A pak ta Kostarika bude třeba, až to už bude bez toho nosítka. Tak jo, tak já ti moc děkuji za rozhovor. Myslím, že to taky bylo moc obrovsky přínosný po všech stránkách. A držím palce ze vším, co děláš s tím novým projektem a s cestováním. Třeba se někde potkáme i fyzicky taky nakonec. Moc ti taky fandím a třeba jo, určitě na cestách někde. Tak jo, děkuji. Měj se krásně. Ahoj. Měj se krásně, ahoj.